Dobrý den, já jsem Bob. Jsem srdcem a duší tohoto hezkého a útulného penzionu v přírodní rezervaci Šárka a Husle. Já rádu vítám každého dobrého člověka u sebe a vždy jsem schopen nabídnout dobré služby, klidný spánek, dobrou snídaně a zapůjčení kol. Přijďte k nám a budete rádi odpočinku a přírodě kolem nás. Welcome, penzion Bob.